Pojď se mnou na můj solo trip do Bulharska. Naposledy, kdy jsem byla sama v zahraničí na solo tripu, bylo před 2 rokama a neříkám nic. Fakt mi to chybělo. Vím, že dost lidí je jakože sama někam do zahraničí, to se tam jako nebudeš nudit. No, spíš naopak, já si to užívám společnost sama za sebou. Poznám se zase z jiných stránek a nejsem ničím limitovaná, takže můžu jít kdykoliv, kamkoliv a chápete, ne? Tady jsem v Bratislavě, samozřejmě jsem si dala pivínku, jedu na letiště. Po fakt jako 2 letech jsem někam letěla a já úplně extrémně miluju lítání, extrémně, fakt mám z toho vždycky euforii. Tady jsem si dala další pivíčko za 150 korun. A tady už jsem v Plovdivu. No, nestihla jsem autobus, který tady jezdí vždycky půl hodinu po tom, co letadlo přistane. Ale potkal jsem tam nějaký Slováky, nebo spíš jednoho. A nakonec jsme se složili na taxíka a jeli jsme zároveň do centra na ubytko. Tak, pojďte se se mnou podívat na moje ubytko, které stálo 3300 od úterý do soboty. Většinou beru ubytování přes Airbnb a i s kuchyňkou, abych si tam mohla vařit a ušetřila nějaké tubováky za jídlo. A na ubytku byl pokoj, kuchyňka, obýváček, koupelna samozřejmě a balkónek s mega hezkým výhledem. Sice trošičku ghetto, ale ty západy slunce tam byly fakt jako very nice. Fičím pro nějaké ty chálečky. Ohledně cen jídla v Bulharsku, tak jsem byla hodně spoko, bylo to tak nějak podobně jako v Česku a i levnější dost věcí. Tady zase pivo, bulharské, obchodáček, poštípalo mě tam mrda komáru, ale pohoda. Tady jsem si koupila hotovku, protože se mi už nechtělo nic dělat. Snídaně. Den na mém solo tripu a já hned razím na výlet na Asenovskou pevnost v horách. Na nádraží jsem zjistila, že mi to jede až za 2 hodiny, takže jsem si dala ještě takovou procházku, místo, které jsem stejně měla uložený a chtěla jsem tam jít a bylo to kousek. Tam jsem narazila tady na ten bazén, very cool. A tady už frčím, ty hajzly v tom vlaku, to byl humus. Ani tam nebyla voda, ani mýdlo, smrad, že jsem myslela, že odpadnu. A my si tady budeme v Česku stěžovat.
kdybych jela na divoko, tak určitě přespím tady. Na tohle místo jsem narazila náhodně a bylo to v horách po cestě, u toho byla kaplička a nemohla jsem se vynadívat na ten výhled. A tady by se dalo úplně dobře grillovat. A jako velké to tam bylo, fakt jako... Někdo mi psal, že to byla stará kovárna, ale I don't know. Tady už jsem u té krásné pevnosti. Podívala jsem se dovnitř a bylo to tam otevřené. Nikde ani noha. Často jsem potkávala micinky, tak jsem pak koupila v obchodě nějaké kapsičky a když jsem potkala micinku, tak jsem ji nakromila, jak jí tam tou packou. Další micinko. Tady frčím už směr ubytko a do obchodu. Totálně unavená v nohách, 20 kiláčků a hodně kopečků. Mýho dne a koukej dál a uvidíš další den. I am ready na další výlet. Akorát teda jsem zvědavá, jak se dostanu zpátky, ale nějak to vymyslíme. Tady ty autobusy totiž v Bulharsku jezdí tak jako asi všelijak. A na netu je ukázaný, že ve 2 bych měla jet prostě směr někam a vystoupit nějaké Bačbukon nebo tak něco. Jdu se podívat na vodopád a snad se dostanu zpátky. No a tady jsem si vzala stopa. Tak jsem si stopla auto. A už jsem skoro na místě, jako šla jsem 1,5 hodiny, ještě mě zbývalo asi tak 1:20. S tím, že když jsem si stopla auto, tak jsem měla 5 minut. A teď jdu jenom prostě asi 10 minut pešky k tomu místu. Protože v tom vedru se to nedá. Go zpátky, samozřejmě pěšky, ale šla jsem asi 1,5 hodiny a pak jsem potkala zastávku autobusovou, takže jsem jela autobusem.
Moc to nejde vidět na té kameře, ale... Udělám si chálečku, dám si cíčko. A dneska jsem ušla 15 kiláčků, ale jako se sluníčkem jsem to trošku přihnala. No a samozřejmě, když tady mám tu klimu, tak si ji zapnu hned. A dám ji na 14 stupňů, protože... A zase je... Jsem to trošku... Jo, tady ty dveře, nevím. Jo, jsem ráno šla na balkón a už byly takhle. A snažila jsem se to trošku spravit, ale jako moc to nešlo, takže to jebu. Jebat! Já to nerozbila, ale čumte. Čumte na to! Je zaplacení, když zapadá sluníčko, nebo vychází samozřejmě. Měsíček. Takže zase zítra. Poslední den tady a jdeme na vodopády. Doufám, že se tam dostanu. Už jsem tam chtěla jít včera, ale úplně bych se nedostala zpátky. Takže dneska jdu dřív a uvidíme. Tak konečně nějaká lesní cesta a ne silnice, protože po té silnici jako po slunku, po silnici mazec. Ale jako hlavně, že ChatGPT nejsou tady značky. A tady. Modrá značka. Mám jít tady po tomhle, takže I'm so zvědavá.
díl zpátky, nejvíc užitý, to nejde ani komentovat. Miluju. Teď mě čeká cesta aspoň 2 hodiny pěšky, za 2,5 hodiny mi jede autobus. Když si pohnu, tak tam budu i rychleji než za 2 hodiny. Tak doufám, že ho stihnu, protože tak už mi nic nejede. Tak si se mi brát nechce. A chci jít ještě večer do města, když je tady poslední večer. Very nice mosteček. Já už, no jasný. Já frčím na autobus a už tam budu skoro. Na letiště, už domů, ale budu teda spinkat ještě noc v Bratislavě, protože mi to jinak jede potom úplně na prd, takže až zítra jedu do Brna, přijedu do Brna a jdu se nahned koupat, protože má být zítra 38 stupňů a to je crazy. Jsou už na letišti a já jsem si šla pro pivo a jdu tam někam doprava. Pak si říkám, tak tady je vedle kavárna, co když se tady může kouřit. Jdu sem a tady přes Luka, může se tady kouřit všude. Let's go do letadla do Bratislavy. Ještě většího horka než je tady, ale zítra jdu na koupák, takže já jsem na ubytku v Bratislavě a dojela jsem teda až o 11:30, protože jsem random potkala v letadle nějakého týpka a že jsme se nějak zakecali a že půjdeme na pivo ještě. Tak jako why not, že jo, jsou v Bratislavě, procvičím si angličtinu a došla jsem na ubytko. Tady nějaká akce, ne? Takže já doufám, že to tady nebude kdo ví dokdy. Protože chci jít spinkat. Tak se blížíme ke konci a chci vám ještě sdělit mantru a to, abyste se nebáli odjet i sami, zkoušet nové věci a jít si za svým. Nečekejte až, nečekejte na ostatní, ale prostě let's go.
Všem díky za zhlédnutí a budu ráda za odběr. Čau!